Edward Kelly. V 16. století se Praha stala scénou mystických událostí a alchymistických tajemství za vlády císaře Rudolfa II. Na jeho dvorech se scházeli alchymisté, astrologové a vědci, kteří toužili po poznání skrytých tajemství vesmíru. V srdci tohoto dění stál císařův oblíbenec, alchymista Edward Kelly a jeho snaha najít filosofický kámen a dosáhnout přeměny obyčejného kovu na zlato. Kabalistická učení a hermetická filosofie plnily vzduch intrigami a tajemnými experimenty. Jednoho večera ve starém alchymistickém laboratoři na hradě Kelly objevil záhadný rukopis obsahující starověké symboly a proroctví. Tato kniha, v níž byla zakodována tajemství rudolfínské alchymie, měla být klíčem k nevídaným mocem. Při svém hledání filosofického kamene a věčného života se Kelly ponořil do světa symbolů a rituálů, zatímco Praha zářila tajemstvím. Ovšem, jak to vždy bývá, i přes jeho snažení zůstalo mnoho otázek bez odpovědí a filosofický kámen zůstal stejně neuchopitelný jako hvězdy na noční obloze. Rudolfínská alchymie zanechala v Praze nevymazatelnou stopu, plnou tajemných příběhů a nerozluštěných záhad, které dodnes lákají dobrodruhy a badatele na cestu za magií a mystikou minulosti.